Dobrý den, A teď ta panika. vyrábíme molotov. Protože nám včera hodili vajíčko sem. Já jsem jako říkal, nebudou. Stejně to nechytne, Když já jsem Vicky Montana do píči. Jo, takže my jim to Syn Tonyho vrátíme a Montany. hodíme jim zpátky molotova. Molotov. Tamhle ty zmrdí nám hodili vajíčko sem, takže my jim tam hodíme molotova za to. Logicky. Dobrý no, Protože my nejsme žádný mrdky s vajíčkama, my jsme gangy. dobrý, ty to určitě chytne. No tak jestli to je rum hodí, tak určitě. Nech to do toho, do Sokolova, do Gita. Hej, co šítne ta tráva? To Počkej, to. Teď to zapláš jako na zemi jenom, já myslím, že to hodíš těm zmrdům. Ty píčo. To vyhodí, ne no. Jo? Dobrý no. Ok, to leťák, ne? To je těžký. Je to benzín. Tak zkusíme strčit toho leťák někomu do nás, že? Polepší veliký. Ne, asi. Pokam jsme fakt čuráci. To radši vylej na zem, ty vole. Vezměte sem na to, vylej to na zem, bude to. No to tady necháme a zapálíme to nějak, ne? Necháme to tady takhle, ne? Kde benzín? Takhle to tady ne, to Myslím, že došel benzín.